Jako komplexní jednotku označujeme taková komplexní čísla, jejíž vzdálenost od počátku je rovna jedné. To jsou všechna ta čísla, která leží na této kružnici o poloměru 1. Čili třeba komplexní číslo, každé komplexní číslo můžeme vyjádřit jako a plus b i, a když potom a naneseme na x osu, tady bude a b na y osu, tak můžeme každé komplexní číslo znázornit v rovině, kde tedy xová složka zastupuje reálnou složku, y a imaginární, s tím se tady určitě už setkali. A ty čísla, která leží na kružnici se středem v počátku o poloměru 1, označujeme jako komplexní jednotku. Komplexní jednotka tedy proto, že vzdálenost od počátku, která je tady, je rovná jedné. Proto komplexní jednotka. Takže třeba jednička, to je také komplexní jednotka, i je také komplexní jednotka, a třeba také číslo odmocněna ze 2/2 plus odmocněna ze 2/2 i je komplexní jednotka. Aby jsme si to ověřili, tak musíme zjistit tu vzdálenost od počátku. A co je vzdálenost od počátku? To je absolutní hodnota daného čísla. Takže obecně, pokud máme a plus bi, tak absolutní hodnota z takovéhoto obecně zadaného komplexního čísla je a na druhou plus b na druhou, to celé pod b na druhou, to celé pod odmocninou. Tak. No. A s tímto vzorcem se doufám už setkali, ale pokud už jste brali třeba, pokud máte nějaké základy, nějaké základy analytické geometrie, tak by vám to nemělo být neznámé. Určíme vlastně délku úsečky od nuly do daného bodu v rovině, což se jednoduše odvodit pomocí Pythagorové věty. Tato vzdálenost je a, a tato je b, a ty svírají spolu pravý úhel, to je pravý úhel, takže vzdálenost 0 až od nuly do daného čísla je rovna délce přepony pravouhlého trojúhelníka, čili a na druhou plus b na druhou. Takže kdybychom chtěli zjistit, jestli toto číslo, takovéto komplexní číslo, je komplexní jednotkou, tak zjistíme jeho absolutní hodnotu. Takže absolutní hodnota tohoto čísla bude a na druhou, odmocněna ze 2, to celé na druhou 2, lomeno 2 na druhou, čili lomeno 4, 2/4. Plus a zase odmocněna ze 2 lomeno 2 to celé na druhou, bude zase to stejné číslo 2/4. 2/4 a 2/4 jsou dohromady 4/4, což je 1, a odmocněna z 1 je rovna 1. Čili jedná se o komplexní jednotku. Odmocněna ze 2 lomeno 2 plus odmocněna ze 2 lomeno 2 i je komplexní jednotka. A zkusme se podívat na trochu složitější příklad, protože ne vždycky bývá zadáno takhle pěkně komplexní číslo, že stačí jenom umocnit dvě čísla a sečíst je a pak odmocnit. Podívejme se třeba na takovýto případ. Máme zadáno komplexní číslo z je rovno 8i plus 2 lomeno 8i minus 2. Tak aby jsme zjistili, jestli se jedná o komplexní jednotku, tak zase zjistíme absolutní hodnotu. Takže absolutní hodnota takovéhoto čísla bude. A teď máme možnost samozřejmě převést tento výraz na komplexní číslo v algebraickém tvaru a plus bi, což ale by nám přece jen chvilku zabralo, ne trochu jednodušší možnost, protože když máme absolutní hodnotu zlomku, tak to můžeme přepsat jako absolutní hodnota to čitatele a lomeno absolutní hodnota jmenovatele. Čili 8i plus 2 z toho absolutní hodnota lomeno 8i
minus 2. Tato operace, to se rovná a ty výpočty nám to podstatně zjednoduší, protože teď stačí určit absolutní hodnotu tohoto čísla, takže to je zase a na druhou plus b na druhou, tak a na druhou je 4, a tady 8 na druhou je 64. 64. Podívejme se na jmenovatel. Tady máme, to bude zase odmocnina, a na druhou je 2 na druhou, čili 4, plus 8 na druhou, plus 64. Tak, máme odmocnina 68, lomeno odmocnina 68, čili můžeme to zkrátit, to jsou dvě stejná čísla, takže pokud je můžeme zlomek zkrátit tou odmocninou, a možná přepíšu na další ještě řádek, je to tedy rovno odmocnina z 68 lomeno odmocnina z 68, což je rovno jedné. Takže jedná se, odpověď by byla, že se jedná o komplexní jednotku. No, můžete se setkat také s takovým případem, že máte zadaný nějaký výraz, ve kterém se vyskytuje neznámá a máte určit zda, teda pro které x, pro kterou hodnotu neznáme, se jedná o komplexní jednotku. Takže máme takovéto číslo z. Odmocnina ze 3 polovin plus x krát i plus i polovin. A máme tedy najít x, které reálné x, to je důležité, x reálné, takové, aby to byla komplexní jednotka. Komplexní jednotka. Tak. Takže napřed musíme nějak najít a separovat tu část reálnou a část imaginární, aby jsme mohli zjistit absolutní hodnotu. Takže můžeme číslo přepsat jako můžeme přepsat jako odmocnina ze 3 polovin plus toto je ta reálná část a teď ta imaginární. Tady máme, musíme najít, kde máme ičko. Ičko máme tady, x krát i a tady i polovin. Takže ičko vytkneme a dostaneme x plus 1 polovina. Tak. Teď tedy známe jak reálnou část, tak imaginární a můžeme zjistit absolutní hodnotu toho čísla. Takže zase umocníme část reálnou, odmocnina ze 3 polovin na druhou. Odmocnina ze 3 polovin, to celé na druhou, plus, a teď vezmeme tu část imaginární a umocníme na druhou. Když bereme imaginární část, tak to imaginární část už je reálné číslo, to je jenom to x plus 1 polovina. To ičko už nás nezajímá, to je důležité. Takže, to je důležité si vědomit. Tak, x plus 1 polovina, je tedy to B, když máme A plus BI. Tak toto je to Bčko. Tak. Takže x plus 1 polovina B, to celé na druhou. A z toho celého bude odmocnina, tak máme absolutní hodnotu. Tak, pojďme počítat. Máme tedy... Nesmím zapomenout směry na odmocninu. A teď z čeho? Tak. Odmocnina ze 3 na druhou. Zase umocníme napřed čitatele pak jmenovatele. Podobně jako když jsme měli absolutní hodnotu zlomku, tak jsme dělali absolutní hodnotu čitatele, pak absolutní hodnotu jmenovatele. Tak tady zase odmocnina ze 3 na druhou 3. Lomeno 2 na druhou je 4. A plus. Tak. A teď máme x plus 1 polovina celé na druhou. Čili x na druhou plus tady máme teď chceme jako kdyby 2 krát x krát 1 polovina, takže plus a možná napíšu plus 2 krát x krát 1 polovina a plus 1 čtvrtina. Čili postupujeme podle vzorce. Tak. Vzorce a plus b to celé na druhou se rovná a na druhou plus 2ab plus b na druhou. X na druhou plus 2 krát x krát 1 polovina
a 1 polovina na druhou 1 čtvrtina. Tak. Upravíme a dostáváme 3 čtvrtiny plus 1 čtvrtina je 1. 1 plus x na druhou a plus, tady ty dvojky se nám pokrátí, takže plus x. No, to je tedy absolutní hodnota a my víme, že se má rovnat 1, protože hledáme komplexní jednotku. Takže aby to byla komplexní jednotka, tak absolutní hodnota čísla musí být, komplexní čísla musí být rovná 1. Tak, no, aby jsme se zbavili odmocniny, tak tu jako by tuto rovnost, nebo tu rovnici, nebo obě dvě strany rovnice umocníme, nebo zjednodušeně řečeno prostě, aby se odmocnění nějakého čísla rovnala 1, tak to číslo se musí rovnat 1. Takže 1 plus x na druhou plus x se musí rovnat 1. Jo, když to bude rovnat 1 a odmocníme to, dostaneme jedničku. Tak. Teď můžeme odečíst od dvou stran jedničku. Minus 1. Zbavíme se těchto jedniček a dostáváme rovnici x na druhou plus x se rovná 0. Toto už je poměrně jednoduchá rovnice, stačí se vytknout x, dostáváme x krát x minus 1 se rovná 0. A teď vidíme, že to splňuje, x krát x plus 1, tady mám plus, tady bude plus, takže to splňuje, aby byl součin roven 0, tak musí být jeden z činitelů roven 0. Takže můžou být dvě možnosti. Buď se x rovná 0, dostaneme 0 krát něco, takže to bude 0. A nebo x plus 1 se má rovnat 0, takže x se bude rovnat minus 1. Takže x se rovná 0 nebo x se rovná minus 1. Takže my jsme měli jsme najít takové číslo x, aby nějaký výraz, který jsme měli zadaný, aby byl komplexní jednotkou a zjistili jsme, že to x má být buď minus, že to x má být buď minus 1 nebo 0. Tak. Takže to by byl výsledek. A můžete schválně zkuste si ověřit, když si dosadíte 0, dostanete odmocnina ze 3 lomeno 2 plus, tento člen vypadne, plus 1 polovina i. Zkuste si ověřit jenom, že umocníte a na druhou plus b na druhou a co odmocníte, zjistíte absolutně, jestli to sedí, to stejné pro minus jedničku, jsou to poměrně jednoduché počty.